ona je jaksi vysoká, vaše partnerka taky hrála basketbal, že vy jste ještě vyšší. A vy jste tam zmínil takovou zajímavou myšlenku, která mě zaujala, že kdybyste byl menší než ona, že by to nevypadalo dobře. Fakt to jsem řekl, jo. Tak jestli byste se k tomu mohl nějak vyjádřit. Takhle, stačí stručně pár věc. Co je na tom hnusného a tak? Já si myslím, že jako na chlapa mám úplně průměrnou vejšku, takže ne, nemám... Mě nezajímá, mě zajímá, proč je nějak hnusný, když je chlap menší než ženská, čím to, ne, jako to je ne, hnusný? Ne, to mi nepřijde. Dnešní bylo, progresivní dobrotě. To je zvláštní, no. No je to v tom rozhovoru, můžu ho najít, já to mám vyndaný všechno. Že? Ne, mě, fakt jo, ne, mě to hnusný nepřijde, vůbec ne. Ani, no, ani, říkal ani jste nekom... to, říkal jste to. Říkají, že to je skvělý. Je to skvělý. Ne, takhle, já jsem to zažil jednou, když si Marie vzala podpatky, jo, a byla přece jenom o trochu vyšší než já. No, a vám se bylo co mi to asociovalo, já nevím, no, bylo to takový jako... Jako rozhodilo vás? Připadal jsem se submisivně najednou. No? Bylo to trošku zrušující zároveň.